protože jsem Honzu Krause ještě nikdy nepotkala osobně. A to mě zajímalo, to jsem chtěla zažít. A pak jsem taky věděla, že pravděpodobně budeme mluvit o domácí péči taky a to já miluju. Takže o tý můžu mluvit pořád dokola. Moje děcko. Doufám, že se dostaneme k tomu tématu domácí péče a jinak předpokládám, že se mě bude ptát i na věci, které vůbec nečekám. Tak doufám, že nebudu říkat moc velký blbiny. Kde se naučil dělat tak úžasnou srandu. Ale já se obávám, že to už je vrozená věc, takže to nedoženu. No, těším se, já jsem trošku nervózní, protože myslím, že nějaké té blbosti, kterou řeknu, se nevěnu. A ráda bych, ale zas tak si na tom nezakládám. Tak se to stane. No.